Zdar lidi, já vás vítám a dneska se podíváme na... Já jsem dlouho neříkal, dneska se podíváme, protože jsem dlouho neměl video a dneska právě jsem zkoušel streamovat a nějak v rámci streamu jsme se dostali k Shakes and Fidget, který jsme vlastně tam začali hrát. Takže já jsem původně chtěl dát video na YouTube, aby jste třeba se mohli podívat na stream, protože si rád pokecám na streamu a bylo by dobrý u toho něco hrát, takže jsme se rozhodli právě pro Shakese, jelikož právě vyšel nový svět. Je to 27 a vyšla taková remasterovaná verze. Problém je, že mně se zdá ještě, že není úplně dobře optimalizovaná a hodně dlouho se načítá a já prostě strašně klikám, když něco hledám, takže by to bylo nepříjemné. A bylo by to pomalý, hodně by se to načítalo. Takže já zůstanu na tady tom klasickým flashovým ještě v okně. Každopádně, kdo by chtěl, stačí dát v27sofogame.net/ a dáte tam beta/ a pokračuje ta adresa, ve který jste normálně, kterou máte normálně, když hrajete. Ale funguje to jenom na té 27, jo? Že já mám tady tu 27 v klasickém náhledu. Kdybych udělal, vy to nevidíte s tím horním řádkem, tak prostě když za to .net, co máte v URL, dáte s beta a zase tu slash prostě, víte to, lomítko, tak by se vám měla načíst ta nová verze. Každopádně my hrajeme na 27, teda taky, a je tady nová postava, která mě vlastně nejvíc mě k tomu nalákala, že se znovu si to zahraju po dlouhý době, protože já jsem Shakes hrál hrozně moc krát, tak opravdu já nevím, jak dlouho už tady Shakes je, možná se podívám. Ale ta hra bude 2010 tady je. 2010 je 18, 8 lety, to možná ještě díl snad ne. No, já nevím, teďka tady první zmínku vidím 10, ale to bude určitě podle mě. Na základce ještě jsme hráli, no nevím, to je jedno. Každopádně tady mám teda novou klásu, je to bojový mák. Jak se můžete kouknout, tak tady za ní teďka hrajou všichni, takže v tabulce to vypadá takhle, že je tady spousta jako bojových máků. Cože? Co to je za design? Vidíte to? Kdo by věděl, proč má tak úžasný obrázek, tak mě dejte vědět, protože tohle je brutální. Jo, tady jsou ty klasický a tady. Unge a brutální obrázek. Tak to mi řekněte. To budu moc rád, nebo jestli to má jako první, co je první žebříčku, takhle. A podle mě to tam neměl, když jsem se koukal první a dneska už jsem se tam podíval. Každopádně, dneska, nebo teďka, do 3. října, myslím, že do 3. října je Oktoberfest, takže pokud jste ještě nezačali hrát na 27, tak můžete začít teďka, protože prostě a jednoduše, teď se to vyplatí. Můžete pít zadarmo pivka, takže opravdu těch úkolů můžete protočit hrozně moc, což je vlastně super, že jo, vlastně zadarmo. My si tady zvedneme teda ten bojový mák, je kombinace bára a kouzelníka, takže má vlastně, používá jakoby kouzlo, který střílí a má klasickou válečnickou zbraň, takže jdete prostě sílu, inteligenci, výdrž. Inteligenci teda moc nejedu, já nevím vlastně, jo. Jako... Pokud už víte, jak by měl fungovat, tak dejte vědět. Ale předpokládám teda, že by to měl být prostě válečník a mage, takže prostě síla inteligence. Myslím. Třídy používající kouzla tento útok odrazí. Při vlastní bitvě je proveden speciální útok. Asi jo. Magický útok a zbraně. Zkrátka nová klása, uvidíme v průběhu hry, jak bude fungovat. Zatím tady mám teda, já jsem dneska hrál fakt chvilinku, jenom na tom streamu jsme hodinku si to zapli. Bylo nás tam asi 10, ale prostě to bylo příjemný. A tak jsme si jenom prostě udělali postavy. Tady máme když tak klan Čech. Jmenujeme se Mrdart.
Jo, takže když tak, kdybyste chtěli, můžete se připojit. To teďka začínáme všechno, takže tady nic není. Každopádně, stojíte mi. Teďka asi jsem vám chtěl něco ukázat. Vlastně jenom tak představit, že jako znovu hrajem, takže budu rád, když se třeba stavíte někdy okolo 7-8 večer, vždycky budou asi streamy. Budeme kecat prostě o věcech a k tomu se sem tam prostě budeme klikat šejky. Ale nejvíc bych chtěl asi, aby jsme se tam normálně bavili a k tomu prostě bychom sem tam pokecali. Mně se mi jako líbilo nejvíc, takže vlastně tady to video je takový k tomu, aby jste potom věděli a mohli přijít a třeba se taky zahrát. Tady vlastně už nic nemáme, nechce se mi zatočit houbičky, protože právě jsem si koupil toho Gryffindraka kvůli tomu, že teďka je ten Oktoberfest, takže ty piva zadarmo můžete prostě protočit dvakrát celou tu úkolovou lineu a mít prostě udělat za ten den toho mnohem víc. Plus teda s Gryffindrakem, když máte po 50, myslím, že to o 50, nevím, říkaj jste. Myslím, že jo. Po 50 menší trvání cesty, tak prostě toho uděláte hodně. Ty zvířata jinak vypadají v té betě taky jinak, já vám to ukážu asi v nějakém videu nebo na tom streamu se na to podíváme, ale teďka jsem zkrátka chtěl, aby to běhalo plynule. Takže takhle, no. To je asi všechno, už vám tady nic neukážu, opravdu začínáme, jsme 13. Když se koukneme na Sin Slávy, tak jsme 23 tisící, jo, takže když tady první, já nevím, první tisíc hráčů se koukneme, jo, tak stačí vám level 30, okolo 30 a jste jakoby v první tisícovce, jo. První stovka je pak, to jsou asi ty 40, no. První stovka, jo, level 35. Opravdu ten server začal 28. myslím, takže jsme to dneska 30. 10 večer, takže jsme to jakž tak chytli ještě v pohodě. A furt nechápu to, jak kdybyste někdo věděl, proč tady ten pan má tak pěkný obrázek, tak dejte vědět. To jasně nikdo nemá takhle, to jsou všechno normální. No. Už nic. Nevím. Zajímavý. Tady se ještě... Tady si koukneme na souboje. O, tady mě někdo rozsekal. Se mi nelíbí. 185, 130 má na 14. Tak to má hodně lepší staty. No, máme co vylepšovat. Já se budu snažit týkat 10, tak ještě do 12 tam něco naklikat. Snad se to časově stihne, teďka mě moc nepadají ty hodiny, ale bylo by to fajn, protože jednoduše bych potřeboval otočit co nejvíc těch houbiček, aby to mělo nějaký smysl. Takže to k tomu pevnost samozřejmě nemáme nic, dneska jsme začali. Podzemí máme tady, tak si ho ještě na závěr, na rozloučení si zkusím ještě podzemí. Pravděpodobně dost nevíde, protože... Zkrátka jsme jeli jenom zkušenosti a nemáme vůbec vyskylený skilly. Takže tak. Tady to video teda, pokud se dobře nahraje, jdem na YouTube a budu rád, když se třeba vyjádříte v komentářích, že třeba jestli hrajete nebo ne, a jestli hrajete na 27, tak mi napište, nebo si můžeme prostě sejít v jednom klanu a hrát spolu a podobně, nebo se kouknout na tom streamu. Ještě teda zkusíme tady rychle si dát, co se napade, trochu tý síly, tak teď si dám ještě arénu, zkusíme, ty věci mají hodně, tohle práce, neměl žádný peníze, nevadí, a dáme si to podzemí, zkusíme si jen tak prásknout, ještě to. Moc mu nedáváme teda bomby. Jakoby vůbec mu nedáváme bomby. Teďka má málo životu to. Škoda, ale zítra už ho dáme. Takže to bylo k tomuhle. Tady ještě kliknu quest, nemusíme. 40, dobrý, za 5 minut. Yes.
10 za pane, no to bychom měli do 12 stěnů. Takže já děkuju za zhlídnutí, když tady to uvidíte. Budu rád, když napíšete po videu, že taky hrajete, případně svoje niky, poznatky a řekněte mi, proč ten první má ten jiný obrázek, jestli to víte. Můžete mě napsat nějaký tipy, jak hrát za bojovýho mága, pokud už máte. A já se budu těšit u dalšího videa, nebo na tom streamu. Takže se mějte. Zatím.